Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Milí diváci, vítám vás u nejnovějšího vydání Havlíčkobrodských minut. V úvodu se můžete podívat na reportáž z výstavy krajináře Wilhelma Riedla. V galerii výtvarného umění v Havlíčkově Brodě probíhá od 22. března výstava malíře a krajináře Wilhelma Riedla. Díla tohoto umělce byla dlouho opomíjena díky národní povaze českého malířství v 19. století. Je to výstava krajinomalby jednoho z nejlepších realistických malířů 19. století v Čechách. Není příliš známý z toho důvodu, že byl podle své mateřské řeči byl Němcem a podle místa trvalého pobytu byl Čechem, takže obě ty vědecké obce se o něj zprvu nezajímaly. A objevila jej doslova do písmene ředitelka sbírky 19. století v Národní galerii Šárka Leubnerová a v roce 2008 mu udělala výstavu, velkou retrospektivní výstavu, kterou představila tohoto malíře. Wilhelm Riedl mluvil a psal německy, ale žil v Čechách, které považovala za svou vlast. Malířství se věnoval od útlých let. Některé jeho obrazy z pozdější tvorby lze srovnávat s obrazy, které kreslili příslušníci barbizonské školy. Wilhelm Riedl je malíř opravdu světového formátu, lze jej srovnávat s jeho kolegy Charles François Daubigny, Théodore Rousseau a další příslušníci tzv. Barbizonské školy poloviny 19. století ve Francii. Některé obrazy opravdu snesou srovnání a málo kdo ví, že Wilhelm Riedl několikrát obeslal pařížské salony, celkem čtyřikrát byl vždycky přijat, což nemuselo být, i uvedený Théodore Rousseau někdy nebyl. Jeho obrazy nebyly přijaty. Byl to malíř, který měl velice slibný rozběh, bohužel nakazil se tuberkulózou a zemřel, když mu bylo 44 let, v podstatě možná ještě před vrcholem své tvorby. Na práci Riedla je nejzajímavější a nejkrásnější, že patří k malířům, kteří tvořili pod širým nebem. Patří k malířům, kteří oceňují krásu takzvané obyčejné krajiny, kterou lze nalézt za humny každého města či vesnice. Je to krajina, která nepotřebuje žádné dominanty v podobě vodopádu nebo vysokohorských štítů, ale je to krajina, která je procítěná a je to takový typ lyrické krajinomalby, která byla velice rozšířená ve Francii i v Anglii, ale v Čechách ne tolik, alespoň ne v té době, ve které Wilhelm Riedl žil. Wilhelm Riedl procestoval mnoho cizích zemí, ve kterých čerpal inspiraci pro svá díla. V Čechách mnoho času netrávil, tudíž málo jeho děl je z našeho prostředí, avšak velice známý je jeho obraz z Krkonoš, který výstava obsahuje. Samozřejmě, že podnikal cesty, když studoval u Maximiliana Haushofera v Praze, tak Haushofer byl takového založení, že své žáky brával na studijní cesty do Krkonoš, na Střekov a také i na vzdálenější místa, jako například bylo Bavorské Chimze a vůbec Bavorské Alpy. Takže v rámci těchto školních cest Riedl navštívil některá místa. My tady máme konkrétně obraz z Krkonoš, který vytvořil ještě během svého studia na Pražské akademii. Potom studoval další 4 roky v Düsseldorfu, no a potom mu bylo doporučeno, aby navštívil Meku krajinářství 19. století, zejména v té první polovině Itálii. Takže se tam vydal, strávil tam asi 2 roky a potom se tam ještě jednou vrátil. Ale největší význam pro něj měla cesta do Francie, kde právě se seznámil se svými kolegy a s tou barbizonskou školou. Takže tam pobyl přes bezmála 4 roky a tam také namaloval svá asi nejvzácnější, nejlepší díla.
Byl by asi se tam opět vrátil, nebýt té jeho nemoci, která už přinutila zpomalit tempo a posléze teda se pokoušel vyléčit se, objížděl lásně se svou matkou, ale nepodařilo se to. A co se týče jeho vztahu k Praze, o tom nejlépe svědčí skutečnost, že svoji matku požádal, aby svůj nejvzácnější obraz, který byl vystaven v Paříži na Salonu v roce 1868, aby předala Národní galerii v Praze. Havlíčko-Brodská Čechovka přivítala ve čtvrtek 14. března divadlo Malé hry, které zde představilo svou hru Nebe. Bych vám ji představila. Je to Nebe a je to hra divadla Malé hry, což jsme my tři. Máme zázemí v divadle Bolka Polívky a všechny naše inscenace jsou ryze autorské, takže čerpají vlastně ze života. Tak dopadá to tak, že se kamarádi před náma schovávají a tají všechny příběhy, protože je zneužíváme takhle. Ale jinak jsme tady už po druhý v Havlíčkově Brodě a minule jsme tady byli s dalšími komedii, které předložilo. A diváků je sice málo, ale jsou úžasní. Bych vám chtěla poděkovat, která mám všem. Scéna je prostorem, ve kterém si herečky pohrávají s myšlenkou, co očekávat po životě. To Nebe je tady vlastně jenom takový prostor, ve kterém se dá sdělovat spousta věcí. Nejde o nebe jako takový, proto je tam taky i ten otazníček, jestli je skutečně po té smrti nebe, nebo jestli náhodou ta naše duše nepokračuje pořád dál dokola právě na tom místě, kde skončila. A tohle je tématem našeho představení, že my sami před sebou nikam neutečeme. Na více informací o této divadelní hře se můžete těšit v dubnovém vydání kulturního magazínu Zoom. Podkroví Havlíčkobrodské kavárny u notáře se stalo dějištěm koncertu a prezentace dalších uměleckých počinů, mimo jiné kytaristy, písničkáře, spisovatele a kreslíře Beno Trávníčka. Já jsem nechal hudebky na klavíř někde ve čtvrtý třídě, kde jsem byl úplně lempl. A pak, když jsem jezdil na tábory, tak jsem si začal pískat na harmoniku. Tak jsem se potkal s jedním kamarádem, který uměl tři akordy na kytaru, byl děsně populární u ohně. Tak jsem si říkal, že příští tábor tak kvůli těm ženským musím zkusit taky, no a samozřejmě to nešlo. Pak mě takhle jednou táta dotáhl za kamarádem a ten jaký naučil tři akordy. No tak nějak. Nejen ke hře na kytaru, ale i dalším oblastem svého uměleckého směřování se Beno Trávníček, jak sám s ironií sobě vlastní přiznává, dostal víceméně šťastnou náhodou. Já jsem zkoušel na nástěnku v práci namalovat obrázek a když jsem zjistil, že tu a tam se tomu někdo zasměje, tak jsem to začal strkat do šuplíku a pak jsem různým lidem dal, aby to přebrali a vyházeli z toho, co nestojí vůbec za nic, a zbylo jich 24, tak jsem je přemaloval na čtvrtky, no, tak se třeba zjistím nějaký reakce. Nejen obrázky, ale i další prezentované části tvorby Beno Trávníčka se pak v Brodské kavárně u notáře během následného komponovaného večera rozhodně setkali s úspěchem. Havlíčkově Brodě a okolí bude od pondělí 1. dubna probíhat akce v rámci výstavy Zahrada s názvem Geofishing, která se inspirovala známou hrou Geocaching. A je to lovení rybiček. Rybičky jsou očíslované, mají svoji hodnotu. Na jedné straně je, na levé straně je číslo pořadové, na pravé straně číslo bodů. A jsou to rybičky buď obyčejné, anebo máme rybičky bronzové, stříbrné a zlaté. Je to jasný, je to jiná hodnota. Bronzový jsou dvojnásobně hodnotní, stříbrný trojnásobně a zlatých těch je vždycky málo, taky jsou jen tři, tam má pětinásobek. Mohlo by se to jmenovat od počítače do přírody, to znamená, na našich stránkách si vždycky v určený den můžou návštěvníci nebo soutěžící nalézt mapku, kde bude rozmístění rybiček. Bude to vždy na nějakých pamětihodnostních nebo významných místech v Havlíčkově Brodě a i širším okolí. No a formou toho geofishingu prostě a mapky a příslušného detailu, který k tomu bude napsaný nebo vyfotografovaný, si můžou to místo nalézt a tu rybičku si tam odlovit. Pro soutěžící jsou připraveny zhruba 200 rybiček na nejrůznějších místech v Havlíčkobrodsku a okolí. Soutěž bude vyhlášena na tradiční výstavě Zahrada v sobotu 27. dubna, kam soutěžící musí nazbírané rybičky přinést. Na toho, kdo nazbírá rybky s nejvyšším počtem bodů, čeká mobilní telefon.
Druhá část Havlíčkobrodských minut bude jako obvykle patřit sportovní rubrice, ve které se tentokrát můžete těšit na reportáž z posledního zápasu Havlíčkobrodských stolních tenistů v základní části. Děkujeme vám za pozornost, přejeme vám hezký konec března a u příštího vydání Havlíčkobrodských minut znovu nashledanou. Havlíčkobrodští stolní tenisté se se základní částí pingpongové extraligy rozloučili mimořádně cenou domácí remízou s jejím suverénním vítězem pražským týmem El Niño. Utkání se sice zpočátku vyvíjelo ve prospěch hostí, Prodějáci se však za stavu 1-3 vzchopili a díky výhrám Petra Korbila a Bajhé si do extraligové tabulky připsali cené 2 body. Si myslím, že nakonec ta remíza byla spravedlivá, bylo to trošku na houpačce. Jsem rád, že mančaft se dokázal zvednout, protože jsme prohrávali 3-1 a že jsme aspoň tu remízu uhráli. Hlavním tématem celého večera se však stala divácká kulisa. Do hlediště Brodského kulturního domu se totiž vměstnalo neuvěřitelných 525 fanoušků, což je nejvíce v historii české stolně tenisové extraligy. Hlavní výhra vlastně dneska bylo to, že přišlo tolik lidí a fanoušci těm patří jenom ten největší dík, co se snad dá vysknout. Slibovali, že přijdou zase a že nás podpoří i v playoff, protože to je vlastně náš čtvrtý hráč a my jsme strašně rádi, že přichází. To jsem vlastně zažil poprvé, i když jsem moc těch sezon tady neodehrál, ale vlastně jsem to zažil jenom v Německu, kde jsem dlouhá léta působil, ale vyloženě to bylo spíš až potom na ty zápasy playoff, když se třeba hrálo o titul, tak tam byli taky fanoušci dokonce. Když jsem hrával ještě i v Belgii, tak tam chodili s trubkama, byli sehraní, tak zase bylo trošku jiné fandění, ale taky pěkné. A myslím si, že oni to pojali možná jako takovým tím směrem, jak na hokeji, ale mají proto cít, protože v tom stolním tenise je to hodně o koncentraci, takže dokážou třeba přestat skandovat, když už se jeden z těch hráčů chystá na servis, což je výborné. V konečném účtování základní části letošního extraligového ročníku Broďáci obsadili třetí místo a zajistili si účast v vyřazovacích bojích. Další zápas by měl být čtvrtý čtvrtfinále proti, nejspíš to vypadá, Charvát Baník Havířov, a pak uvidíme semifinále. No, to se hraje na 3 vítězný a měli bychom hrát právě se Sokolem Královým Dvojem, což je loňské obhájce, a to bude těžký teda, uvidíme. No. Přes sympatické výkony v základní části nejtěžší utkání sezóny na Broďáky teprve čekají a nejen reprezentanté zdejšího pingpongového oddílu tak doufají, že je v klíčových duelech znovu přijdou podpořit i báječní diváci.